pro Liberec dnes naopak šťastný zápas, šťastný závěr a pane Kozle, také šťastné střídání. No tak my jsme do toho zápasu šli s nějakou vizí toho, jak to budeme moct třeba během zápasu oživit. Dneska samozřejmě v poslední minutě jsme střelili vítězný gól, takže ze štěstím to je. Já jsem hlavně nebyl spokojený ten první poločas. Bylo to podobný, jako když tu hrála Plzeň, která tady dala taky rychle gól, jako se to podařilo nám dneska. A pak byla pasivní a myslela si, že to třeba fotbalově uhraje jenom a my jsme byli něco podobného a samozřejmě to nestačilo. Takže dostali jsme ten gól, který jsme si říkali tu první půli. A druhý poločas to trošku zlepšilo a hlavně těma střídajícíma hráčema, což nepopírám. A takhle by to vždycky mělo být, že prostě ty hráči tomu pomůžou. Takže pak jsme si vynutili červenou kartu a pak nakonec jsme střelili ten vítězný gol. Chtěla jsem se zeptat, čím to právě bylo způsobeno, nějaké to, dalo by se říct, vychladnutí, protože vy jste ještě chvíli po tom gólu tam i hrozili z několika breaků, ale potom jo. To šlo tak nějak do útlumu. Jo, tak jak jsem říkal, myslím si, že těch 15-20 minut ještě jako sneslo měřítko, ale postupem času v té první půli jsme hráli zbytečně furt dozadu, dělali jsme hrozný chyby v přechodové fázi a nabízeli jsme vlastně všechno Teplici my, jako to nebylo, že by nás něčím vykombinovali nebo přehráli, ale byly to naše chyby prostě a hráli jsme strašně komplikovaně, složitě, pohodlně, takže to byl ten problém náš první poločas. Jste říkal, že už jste měl dopředu dané v hlavě, jak byste to třeba v průběhu prostřídal, tak se zeptám konkrétně na to střídání Rondiče, bylo dáno nějakou touhou po těch třech bodech, anebo to záviselo i na výkonu Christiana Frýdka, který se vám třeba tolik nelíbil dnes? Ne, tak myslím si, že jednu změnu proti minulé bylo vlastně Rabuši s Nahrot a Jusufa jsme nepostavili, i když minulé hrál výborně vlastně a rozhodl nám zápas, ale věděli jsme, že dneska to bude spíš soubojový a Rambo si myslím, že tam tu úlohu splnil velmi dobře, co jsme chtěli a Jusuf potom přišel do trošku unavený obrany a vlastně byl tam znát, takže to se povedlo a pak vlastně v té fázi, kdy tam šel Rondiš, tak už jsme věděli, že to bude spíš soubojový, že to bude prostě víc nákopů a víc soubojů a do toho se Kikin zase tak nehodí, takže Rondiš tam šel z tohohle důvodu a samozřejmě s tím, že měl za úkol taky se dostat do koncovky a to splnil velice.